Nazdar všichni, já jsem Devin a vítám vás u dalšího videa. Pro začátek nedivte se, že tohle se jmenuje tak trošku jinak. Neříkejte si, že já jsem začal zase nějakou novou sérii. Jsem nejhorší let's play na celý světě, na celý planetě, protože nedokážu dohrát ani jednu sérii, ale není to tak. Tahle série, jak si můžete všimnout, už běží, akorát s jiným názvem, dalo by se říct. Trošku jsem pozměnil jakoby chod téhle série. Nejdřív jsem to chtěl udělat tak, že vždycky půjdu do jedné místnosti. Vždycky jsem to plánoval tak, že to bude do Herobrine, natočím tam třeba pár dílů. A pak potom, když jsem bude chtít, natočím pár dílů z dalších jakoby těch map. Ale rozhodl jsem se, že to udělám jinak. Pro ty, kteří třeba nemají Minecraft a plánuji si ho koupit, tak aby věděli potom třeba, co je čeká na tomhle serveru, tak to udělám tak, že vždycky udělám jedno krátký video, třeba jednu, možná dvě hry z nějaký mapy a potom to uploadnu, bude to sice kratší, ale vy uvidíte, co vlastně tady na té mapě je a třeba vás to přiláká sem přijít na tenhle server. Není to tak, že by si mě nějak najali, nebo že by mi platili, to už vůbec ne. Protože tenhle server, jak jsem říkal v minulém díle, má na každém serveru 20 000 slotů a těch serverů stejných je 16, tak si to spočítejte, 16x 20 000, já to tady nebudu spočítat, takže oni už si myslím, že reklamu nepotřebují. Takže to není vůbec tím, já jenom, že tenhle server se mi líbí a je tu spousta pěkných map, tak jsem si myslel, že by se vám to třeba taky mohlo hodit, popřípadě někdy se mnou byste si mohli zahrát na téhle mapě. Což určitě není do budoucna problém. Takže asi si říkáte, jsou tu jenom 4 mapy, Devine, ty jsi zase zbláznil, protože tady zakládáš novou jakoby sérii nebo překováš tuhle sérii, když tu jsou jenom 4 mapy. Ale není to tak, já myslím, že to je tudy, ano, tudy. Tady, jak za chvilku uvidíte, tady si říkáte, co to je arcade, tak já vám to hned ukážu. Je tady nějaký jakýsi parkour, ale toho si nevšímejte. A je tu takhle click here to join arcade, je to takový stoupy, stačí pravě kliknout a vidíte, jsme na novém, jakoby, dalo by se říct, na novém, já nevím, jak to říct, prostě na nový mapě, kde se můžeme vybrat další 4 mapy, což je úplně super, já jsem na to nepřišel sám, ukázal mi to Lerak, kterýmu jsem já paradoxně ukázal tenhle server. Nicméně, volali jsme spolu na Skype, ukázal jsem mu to, nebo spíš on se díval na můj díl minulej z toho Herobrine, koukal se, zaujal ho to, tak se joinul sem a prošel snad všechny mapy a našel tohle. Takže děkuju Lerakovi, jinak kdybyste nevěděli, kdo je to Lerak, točí se mu Hexit, takže se určitě podívejte, jestli nevíte. A dneska vůbec nevím, co si zahrajeme. Dneska jsem to nějak okecal ten začátek. A vy už vidíte, co si zahrajeme. Já teda vůbec nevím, ale půjdu sem třeba, takže zahrajeme si tady. Splet? Ne, počkej, G, tohle G, ne? O, nevím, mají to době udělaný, nebo já nevím číst. Takže si dneska zahrajeme Splek, opravte mě, kdybych to říkal špatně. Token shop coming soon. Mimochodem, nějak se mi zdá, že nám to laguje. Já jenom tady povypínám pár věcí, aby to běželo mnohem líp. Nahrávám, mám zaplý mikrofon? Jo, susalek, ty bláho. Byl za průšvih. Tak, máme tu něco volného, jo, tady. Ach jo, tak ne. Prosím, no, udějte mi někde místo. Prosím. Tady. WTF, no nestih. Tady vidíte, že prostě je tady hrozně. Ah, tady jsem uvolnil místo. Hrozně prostě lidí tady je. A co je tohle? Já jsem tady nejsem spectate. Takže tady to asi má být něco, nějaká asi čekací místnost, vypadá to tu hezky. Nicméně vůbec jsem, co jsem mluvil předtím. Jo, chtěl jsem říct, že je tady prostě hrozně hráčů prostě. Viděli jste, že já jsem, že tam bylo nula, najednou jsem kliknul, bylo jich tam 20, jo. Takže to prostě bude úplně hrozný. Kolik je tady hráčů? Ktopolak, už nám tady píšou Ktopolak. Takže jo, začínám to asi, ne, 2, 3, 4, 5, aha, tak to, nebo jo, není to ono, ne, to nám asi neodpočítám, jsem slepej. Takže, tuhle mapu, popravdě, jsem ještě nehrál, takže vůbec nevím, co se tu děje, nicméně, to brzo zjistíme, doufám, že
WTF. Doufám, že hned to nějak nevyfejlím. Co se tady... Aloguje se mi to. 3, 2, hele, tady jsem odpočítal levely. Hele, já dostal lopatu. WTF. Počkej, tím se netěží? Co praví? Jo, to je tohle, já už vím, co to je. To je, to už jsem někde viděl. Takže jo, takže myslím si, že za úkol máte něco ve smyslu, že máte jakoby vydržet co nejdíl a máte podkopávat, jakoby pravým tlačítkem máte podkopávat, dalo by se říct, cestu ostatním hráčům, co jsou s váma. Tohle je fakt hra na zábavu, tohle mě bavilo, to už jsem hrál na jednom serveru ještě před tím, než jsem začal natáčet. Takže tohle je fakt fajn, tohle mapa mě fakt baví. To jí hrou jenom chvilku. Tak jo, tohle jsme vyfejlili. Nevadí, nevadí, dáme ještě jednu hru, nebo možná dvě. Co teď, teď jsme to... Počkej, jak se... Lomeno... Hup! Yes, tak, přijel jsem na to. Tak, jdeme do arcady. A teď jsme... Jo, už jsme tady. Tak, dáme si ještě jednu nebo dvě hry, uvidíme jak dlouho. Ale tady ta hra mě fakt baví, nebo tahle ta mapa mě fakt baví, protože tohle je něco, co jsem hrál už dlouho. Předtím, než jsem začal natáčet, když jsem začínal vůbec s Minecraftem, tak jsem tohle objevil na nějakém serveru. A to mě fakt strašně bavilo. To bylo, nebylo to tak, že jste jakoby stříleli vajíčka, ale tehdy to bylo ještě, že jste jakoby normálně jakoby lopatou bouchli a hned se to jakoby rozbilo. Takže to bylo taky fajn. Tak, co to je, co to je? Restarting. Tady taky restarting. To by už, tady taky restarting, tady by mělo být už volno. Join. Yes, to jsem stihl. Tak. Jak jste viděli, jedná se teda, zopakuju to ještě jednou, že vlastně asi musíte co nejdýl zůstat na plošině a máte za úkol podkopávat, dalo by se říct, cestu nebo půdu pod nohama vašich protihráčů, takže jednoduše klikáte. Já tady v tom teda nejsem moc zaběhlej, hraju to poprvý, tady tu mapu, nebo teď už to bude podruhý, co to zkusím, ale hrál jsem to už dřív teda, jak říkám, ale to už je fakt dlouho, to je, já nevím. Rok, skoro možná dva roky zpátky to je, takže to už fakt nevím. To už fakt nevím, jak se tady to pořádně hraje. No už to vím, ale nejsem v tom tak zaběhlej. No uvidíme, jak se nám to podaří. Nicméně to bude asi poslední hra, pak to vypnu. Jak říkám, budu vám nejdřív ukazovat všechny mapy a potom se uvidí, co se vám líbí nejvíc, co bude třeba největší sledovanost, nebo co bude nejvíc lajků a co se taky bude líbit mně, že jo? Tak podle toho to nějak extra vyhodnotím a třeba natočím speciální sérii s nějakým let's playerem. Jdeme tomu s někým, nevím, VDF? Co je toto? Tady TNTčko. Oh, tak tuhle. Tuhle mapu jsem teda ještě nikdy neviděl. VDF, už mám. Já se už můžu podkopávat. Tak musím si udržet co nejdýl, musím si udržet tady nahoře co... OK, tak tady jsme... Se neudržel, už jsme zase dole, už jsme zase dole. Ne, Devine, nefejli, Devine, nefejli. Já vím, že to moc neumíš, Devine, ale nefail. Sakra. Víte co, já mám takový nápad. Budeme běhat všude kolem. Budeme skákat a tak máme malou šanci, že nás trefí. Že my spadneme do nějaký díry. Oni se zatím tady po to budou trefovat. Všichni popadají a my tady budeme nejdíl a vyhrajeme. To je taktika, co? To je taktika, ale už tady málo míst. Ale ty tady jenom stojíš, tebe sejmu. Sakra, sakra, dajte běžit. Já jsem nikomu nic neudělal. Hele, nahoře, tam ještě někdo nahoře, WTF? Are you kidding me? Co tam ještě dělají? Strefte je někdo, jako, vy se snažíte trfat mě dole. Přitom, hele, tady. Oh, fight, ne. Oh, výborně jsem to teda ovládl, teď jsem to teda ovládl, to bylo teda ofous, ale zvládl jsem to. OK, tak jo, tak nic. Tak prej nic. Tak jdeme skákat. Ne. Tak, vidíte, teď se docela držím, ne? To mi musíte pogratulovat, tam je to teda pěkný výkon. Ne, tady po mně někdo střílí, ty hajzl. Ty Steve, schodil jsem ho? Nevím. Teď už mám, tyjo, strach tady skákat, protože už je tady fakt málo místa, hele, tady nějaká ženská. Taky horší skin. Hele, spadla, výborně. Střílí po mně někdo. Tak ty se laguješ, výborně. To je super, já se netrefím, hop. Tak teď už tady fakt málo prostoru, když jsem říkal, že tady je málo, tak to jsem asi nevěděl, že se udržím až, hele, tady seš, ty seš blízko. Ne, prosím. Výborně, vlád jsem to. Tak, teď musím doskákat na kraj. Proč, nevím. Tady se rozlínout. Hele, on jde furt po mně, ten hajzlík, on jde furt po mně, WTF, nech mě být. Hop,
A teď se fakt držím, to je fakt výkon. No oni jdou všichni po mně, výborně, oni skypujou a jdou po mně určitě. Jo, výborně, spadnul. Hele, tady to taky spadnul ze zhora někud. Ne, zabíjej mě, nezabíjej mě. Nech mě být. Hele, to seš ty jsi mě chtěl schodit. Tak, vidíte, že se mi taktika utíkání nějak vyplatila. Hele, teď tady nikdo není. Je někdo nahoře? Já se můžu pořádně vydechat. Kouknout se kudy jít. Protože vidíte, že oni se honí navzájem. Oh, tak už ne, tak už jdou i po mně. Ale tam byly jakoby páry, který se navzájem trefovali, což bylo dobrý pro mě, protože nás je tu pět. A ty scítneš. OK, takže teď jsme to nezvládli, ale vydrželi jsme dlouho. Vydrželi jsme dlouho. Tak. OK, takže tohle bude pro dnešek všechno. Já teda doufám, že se vám tohle líbilo. Pokud ano, určitě mi dejte like, já budu moc rád. Pokud ještě nemáte odběr, můžete se přihlásit k odběru a nebo mi napsat nějaký komentář. Popřípadě si mě přijdete na mém Skypeu, Devin Fan Skype, a napište mi třeba, jestli se vám nechci zahrát. A třeba si s vámi zahraju tuhle mapu. Už jsem hrál s pár fanouškama, který mi napsali, takže určitě můžete napsat taky, třeba budete mít štěstí. OK, takže jo, děkuju vám za shlédnutí a uvidíme se u dalších videí. Devin, čau. Kurva, já se to vypínám.